Dobrý den, televizní diváci, vítejte u 10. vydání Vimperského zpravodajství. I dnes jsme si pro vás připravili zajímavé informace z našeho města. Přeji všem divákům příjemné sledování našich zpráv. V pondělí 2. března proběhlo v sále Městského kulturního střediska 14. zasedání zastupitelstva města Vimperk. Co bylo na programu jednání, se dozvíte v následující reportáži. Na zastupitelstvu tentokrát jsme měli poměrně úzký program. Měli jsme tam dvě majetkoprávní záležitosti, prodávání takových jakoby dílčích kousíček pozemků, narovnání vztahu u Volinky. Potom jsme tam měli otázku na dohodu o narovnání s panem Kutilem. Je to, nebo s manželou Kutilovými, to je ta plocha, která byla v loňském roce diskutována pod ulicí, v ulici Mírová, kdy jsme shrnuli nějak tu historii, jak to probíhalo. Město si ji pronajalo, že tam bude zařízení stanoviště. Udělali se tam terénní úpravy za peníze, které teda byly v rámci rozpočtu ulice Mírová. Nicméně ty terénní úpravy se udělaly předtím, než byly povoleny. Potom se tam řešil vjezd, vyřešilo se to, akce byla povolena, ale ta plocha se proto nevyužila, už nebylo to smysluplné asi ze strany zhotovitele, ale potom jsme nepátrali. A my jsme měli tu plochu pronajatou do konce minulého roku s tím, že do konce letošního srpna jsme měli odstranit tu stavbu, ale domluvili jsme se s manželi Kutilovými, že ty práce, které tam byly provedeny, tam zůstanou a oni si budou řešit se stavebním úřadem buď nějakou změnu účelu využití té plochy, nebo se budou domlouvat, že tu stavbu budou muset odstraňovat. Nemělo by smysl tam zpátky navážet tu zem, která byla využita zase při stavbě ulice Mírová, a dělat tam meze zpátky, no, tak uvidíme. Ale našli jsme shodu, za což jsme rádi. Potom jsme jednali o přidělení dotace pro oblastní charitu Vimperk. Oblastní charitu Vimperk, jedná se o službu, sociálně aktivizační službu pro rodiny s dětmi v roce 2020. My jsme tam měli dlouhodobě, oni od nás chtěli 150 tisíc korun, takhle jsme je měli připraveny i v rozpočtu, když jsme sestavovali rozpočet v roce 2019. Teďko tam požádali o 170 tisíc korun, rozvinula se tam debata, byly tam také návrhy, abychom okamžitě udělali rozpočtové opatření, ale prostě lidová tvořivost na zastupitelstvo nepatří. Tak jsme se domluvili, že v průběhu května, června zjistíme, jak si tam na tom oblastní charita stojí v rámci této službě, protože oni jsou financovaní ještě z jiných zdrojů dotační a v případě, že bude potřeba, taky těch 20 tisíc přidáme v rámci rozpočtového opatření a dodatkem k té smlouvě, jako je to administrativní záležitost a my s naší oblastní charitou máme velmi dobré vztahy, dobré zkušenosti a tak, jak prostě na sebe nabalovali služby, tak jsme se jim snažili i přispívat postupně. Ve čtvrtek 27. února uspořádalo Všeobecné a sportovní gymnázium Vimperk ve spolupráci s firmou Rohde Schwarz finálové kolo matematicko-fyzikální soutěže pro žáky základních škol. Další informace k soutěži vám prozradí Jan Hersta. Tak jednalo se již o šestý ročník této matematicko-fyzikální soutěže. Vlastnímu finále předchází školní kolo, kdy kolega Daněk zasílá na všechny základní školy v Vimperku a v okolí soutěžní voli, takový soutěžní test. Žáci na těch školách ho vyplní elektronicky, všechno probíhá, zašlou nám vyučující na těch základních školách vyplněné ty testy do školy. Tady se automaticky opraví, pan Daněk pak pošle vyučující nazpátek jejich výsledky a na základě těch výsledků školy nominují tříčlenná družstva, kam se samozřejmě snaží dát ti nejšikovnější a nejlepší žáky. Letošní soutěže se zúčastnilo celkem 7 škol, obě dvě vimperské školy, TGMK i Smetanova, základní škola Zečkyně, Zdíkova Stach a Zlusince a Zlachoobřezí. Soutěž měla 4 kola základní, ve kterém soutěžilo všech 7 družstev a po těchto 4 kolech se udělalo pořadí a do finále, takového závěrečného finále postoupily 3 školy.
kteří si to rozdali o vítězství, o tu hlavní cenu, kterou dodává firma Rode Schwarz, a to je třídenní zájezd do Techmanie v Ostravě. No a nakonec v celé soutěži zvítězili žáci ze základní školy Zdíkov, na druhém místě se umístilo Vlachobřezí a na třetím místě Husinec. Vyučující se snaží připravit jak z matematiky, tak z fyziky takové jakoby zajímavější úlohy, nejsou to takové úlohy typicky školní, spíše na přemýšlení, na důvtip, ale nejsou to jenom početní úlohy, jsou tam i praktické úlohy, zejména z fyziky, letos tam byla velmi pěkná nová úloha, kdy žáci dostali několik špaget a takový tmelící látku a měli v určitém čase z těch špadek sestavit nejvyšší stavbu, která se měřila její výška, a další praktickou úlohou bylo sestavit takový jednoduchý elektrický obvod, aby ukázali, jestli znají paralelní sériové zapojení, vypínač a tak dále. Určitě jsme se dohodli jak s firmou Rode Schwarz, která nám velmi pomáhá, s touto soutěží dodává nám ceny a občerstvení a líbí se jí tento formát soutěže, tak počítáme s tím, že opět zorganizujeme sedmý ročník. I máme ohlasy z těch základních škol, že se to těm žákům velmi líbí. Měsíc únor patřil v základní umělecké škole Vimper k soutěžím, které každoročně vyhlašuje Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. O těchto soutěžích jsme si povídali s ředitelem školy Pavlem Vališem. V únoru se tradičně konají okresní kola soutěží základních uměleckých škol. Tyto soutěže vyhlašuje každý rok Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. V letošním roce je soutěž vyhlášena pro hru na klavír, pro hru na smyčcové nástroje a pro hru na kytaru. Právě pro tyto nástroje se konala okresní kola v měsíci únoru. Nejprve 20. února pořádala naše škola okresní kolo ve hře na klavír. Byly to sóla a dua. V této soutěži jsme měli v solech tři zástupce, kdy Zuzana Uhlířová a Lucie Kotrlíková získali první cenu a Vojtěch Potužník získal druhou cenu. Dále jsme v této soutěži měli i dvě klavírní dua a obě klavírní dua získala druhou cenu. 28. února se uskutečnilo okresní kolo ve hře na smyčcové nástroje a kytaru a toto okresní kolo pořádala základní umělecká škola v Prachaticích. Ve smyčcových nástrojích byly dvě disciplíny nebo dva druhy nástrojů, housle a violončelo. Violončelo za naší školu zastupovala Emma Horáčková, ta získala první cenu a získala také díky nejvyššímu počtu bodů postup do krajského kola, které se uskuteční v březnu v Českých Budějovicích. Ve hře na housle jsme získali také první cenu s postupem do krajského kola. Tento postup získala Rozárka Firstová. Dále jsme získali ještě dvě první ceny bez postupu. Ty získal David Bláhovec a Adéla Tesařová. A ještě jsme získali dvě druhé ceny, které získala Magdalena Janečková a Daniel Bláhovec. Ve hře na kytaru naši školu zastupovali čtyři žáci, z nichž první cenu s postupem do krajského kola si vysloužil s největším počtem bodů Šimon Markitán. Dále ještě první cenu získal Ondřej Šmíd a druhou cenu získali sourozenci Ester Havrdová a Ondřej Havrda. To znamená, i v měsíci březnu bude naše škola mít zastoupení v soutěžích, konkrétně tedy v krajských kolech. Rozárka Firstová zahraje v Českých Budějovicích na housle, Emma Horáčková na violončelo a ve Strakonicích, kde se koná krajské kolo ve hře na kytaru, zahraje Šimon Markitán. Městské kulturní středisko ve Vimperku připravuje v následujících týdnech řadu zajímavých pořadů. Které z nich byste si neměli nechat ujít, vám prozradí Tomáš Jiřička. Rád bych vás pozval na divadelní představení Návrat do hotelu Blackout. Je to od Šumavského ochotnického spolku z Prachatic. Je to úspěšné pokračování divadelní hry Hotel Blackout od Jaroslava Rušky. Divadelní představení se odehraje 14.3. od 19 hodin v sále Městského kulturního střediska Vimperk.
Týž ochotnický spolek z Prachatic přijede ještě jednou v tomto měsíci, a to na pohádku pro děti, která se jmenuje Vší silou aneb a pak se stalo. Je to podle pohádkové knížky Ester Staré a pak se stalo. Tato divadelní pohádka zase klasicky proběhne poslední neděli v březnu 29.3. od 15.30 v rámci Vimperského kašpárka. Dále máme pro naše návštěvníky připravené dva koncerty. První koncert je koncert vážné hudby Klavírní večer v podání Jana Tláskala, který bude věnován výročí narození Federika Chopina a Roberta Schumana. Další koncert bude v sobotu 28.3. a to bude koncert bluegrassové kapely Malina Brothers, která k nám přijede v rámci turné, v rámci letošního turné, a bude zde křtít nové CD z DVD 10 let na scéně. Ahoj, zdraví vás Pepa Malina a Pavel Malina z kapely Malina Brothers. Zveme vás na naše narozeninové turné s názvem Malina Brothers 10 let na scéně. Připravili jsme pro vás to nejlepší z našeho repertoáru. A máme pro vás novinku v podobě živého DVD a CD z brněnského Sonocentra, kde s námi vystoupili jako hosté Charlie McCoy a Kateřina Garcia. Součástí kompletu je i zpěvník s notami, českými texty a grafikami Luboše Maliny. Vstupenky jsou v prodeji, jak se na vás moc těšíme. Ahoj. Ahoj. Cigarettes and watching Captain Kangaroo. Now don't tell me I've nothing to do. Don't tell me I've nothing to do. Ještě bych rád diváky pozval na filmová představení. Tak jak je zvykem, tak máme i jedno představení pro děti, které se uskuteční 15.3. od 15.30. A přidali jsme samozřejmě i páteční představení 20.3. a bude film Poslední aristokratka. Je to nová komedie Jiřího Vejdělka. Město Vimperk vyhlásilo druhý ročník participativního rozpočtu města. Radnice vyčlení z rozpočtu peníze a obyvatelé sami navrhnou projekty, kterými by chtěli zlepšit veřejný život. Tak my jsme se v letošním roce rozhodli vyhlásit další ročník participativního rozpočtu, což je vlastně projekt, kdy město Vimperk vyčlenilo určitou částku, která je k dispozici návrhům občanů. Čili v rámci letošního ročníku a na základě zkušenosti loňského ročníku bude mít i letos vimperská veřejnost možnost svými návrhy přispět ke zlepšení Vimperka. Tak zůstává nám částka 500 tisíc korun, která se osvědčila. Ta pro letošní rok zůstává, nicméně jsme se rozhodli rozčlenit tuto částku do dvou kategorií, čili vimperská veřejnost bude mít možnost navrhovat projekty v maximální výši do 50 tisíc korun včetně DPH a potom projekty do 200 tisíc korun včetně DPH. Znamená to, že v každé kategorii budou mít šanci uspět dva vítězné projekty. V nejbližších dnech bude vyhlášen tento ročník, čili ročník 2020. Veřejnost bude mít šanci projekty podávat až do konce dubna, čili je poměrně dlouhá doba si projekt promyslet, zapracovat na něm. My apelujeme, zvažte prosím nákladovou stránku, pečlivě ji připravte, jsme kdykoliv ochotni s vámi diskutovat, tak aby projekt měl šanci postoupit do hlasování v letošním ročníku. Následně budou projekty během května a června podány k posouzení komisi participativního rozpočtu a budou konzultovány s odborníky městského úřadu ve Vimperku. Hlasování potom bude a předpokládá se během letních měsíců s protažením do měsíce září.
Návrh, samotný návrh může být podán prostřednictvím stránky www.tvorimevimperk.cz a nebo zanesen na podatelnu městského úřadu ve Vimperku. Je nutné k samotnému formuláři podání návrhu přidat ještě dvě přílohy. Jedna příloha se týká předpokládaných nákladů, kde jsem již zmínila, že je potřeba opravdu pečlivě tyto náklady zvážit a případně prodiskutovat. A druhá příloha se týká podpisového archu se souhlasem ke zpracování osobních údajů, kde je potřeba dalších 9 podporovatelů, čili 10 osob, včetně samotného navrhovatele, který tento projekt prosazují a chtějí ve Vimperku realizovat. Závěrem bych řekla, že tak jako v letošním roce máme šanci sledovat na Facebooku města, na webových stránkách ve Vimperských novinách, jak se realizují projekty loňského ročníku, tak v příštím roce budeme rádi, když budeme moci pracovat i na realizaci dalších vámi podaných projektů, které budou mít tu příležitost a budou vimperskou veřejností vybrány k samotné realizaci. Místní organizace Českého rybářského svazu Vimperk zve rybáře a jejich příznivce na 56. rybářský ples. Ten proběhne v sobotu 7. března od 20 hodin v sále Městského kulturního střediska ve Vimperku. Filmová komedie 25 km za hodinu bude promítána v úterý 10. března od 20 hodin. Po mnohaletém odloučení a rozdílně zvolených životních cestách se dva bratři, Kristian a Georg, setkávají na pohřbu svého otce. Počáteční pěstní souboj přímo na hřbitově, pozdější spočinutí v rodném domě prolité množstvím pálenky a okořeněné partičkou ping-pongu na život a na smrt, to vše nakonec vede bratry k osudovému rozhodnutí. I cesta může být cíl, a tak se oba bratři vydávají na výlet, o kterém snili už jako kluci. Další randevu je připraveno v Městské knihovně na středu 11. března od 17 hodin. O láskách Boženy Němcové můžete besedovat se spisovatelkou Martinou Bittnerovou. Knížkohrádky a nebhravé dopoledne pro děti a rodiče je připraveno v Městské knihovně Vimperk na čtvrtek 12. března od 9 hodin. Klavírní recital Jana Tláskala na počest 210. výročí narození Frederika Chopina a Roberta Schumana je připraven v Městském kulturním středisku na čtvrtek 12. března od 19 hodin. V pátek 13. března bude hostit hotel Zlatá hvězda tradiční ples města Vimperk. Večer za doprovodu skupiny De facto bude zahájen úderem 20. hodiny. Vše, co jsme měli připraveno, jste už viděli a my vám děkujeme za shlédnutí našeho vysílání. Těšíme se, až se s vámi opět uvidíme při dalším vydání Vimperského zpravodajství.